say some words, algumas palavras, eine paar Worte. Danke for all of you to be here today. And I prefer to write it down, so I'll have some words, and in Czech with the help of my dear cousin Zuzanko. And if I read My pleasure. And if I read it incorrectly, I read like Esther. Maybe Esther reads better than I do, or Hanelka. You correct me, okay? If it's bad. So I'll say some words first in Czech, maybe, and then I'll say it in English. Může to být v češtině první, because I am here in the Czech Republic. Celý svůj život moc ráda hledím do budoucnosti, ale přiznávám, že teď poslední dobu pročasím staré fotografii a oživuju vzpomínky na to všechno, co jsem požila a zažila. Určitě to souvisí s tím magickým číslem 60. Život se stává z rozhodnutí, někdy to ani nejsou rozhodnutí vlastní. Moji rodiči se krátce pro komunistickém převratu rozhodli opustit Československo a tím otevřeli pro svoji budoucí rodinu celá novou realitu. Patricia se narodila v Itálii a já jsem přišla na svět v Jižní Africe. Když mi bylo 8, přišli jsme do Brazílie. Přidala jsem portugalštinu, češtinu, kterou jsme mluvili doma, angličtinu, kterou jsem poznávala v škole. Přivyknout si na něco nového, přizpůsobit se k novému, to mě nebyl nikdy problém. Tady však už má další rozhodnutí měla zásadní vliv na můj další život. Vybrala jsem si studium agronomii na univerzitě v São Paulo a to bylo 200 kilometrů od doma. Začala jsem chodit svým spolužákem a i toho jsem si po čase vzala za manžela. Začal naprosto nový venkovský život. Najednou jsem si ocitla ve veliké tradiční brazilské rodině. Přijala jsem zejtový sen a spolu jsme začali budovat. Přeměnovali jsme rozsáhlé mokriny na hospodářské pozemky. Nejdůležitější bylo založení vlastní rodiny v Campo Grande. Takže první byla naše Fenka Daša v roce 75 a zanedlouho po ní přišlo trojnásobně požehnání v podobě našich synů a s nimi pak naše 3 dcery ze zákona. Naše snachy Izabel, Patricia, Seura a naše nádherná vnoučatka Pedro, Laura, Rafael, Bettina a ještě i nějaký další, co budou, která nás přimějí, abychom se těšili na budoucnost a mohli sledovat, jak rostou. Jak jsem už řekla, to je ta magická 60, která nás přivedla k zamyšlení. Celý tento příběh začal přesně tady, v České republice. Takže to rozhodnutí, že sem přijedeme, je svým způsobem poděkování. A taky tím chci říct, že nepatřím jen a pouze do Afriky a do Jižní Ameriky, ale rovněž taky na starý kontinent. Zde svůj řeč uzavřu a budu citovat Alberta Einsteina. Život je jako jíždět na kolách. Abyste udrželi rovnováhu, musíte neustále pohybovat před. Děkuji vám, že jste přišli a že tu nám požíváte tento šťastný okamžik.
shorter in English. A lot shorter. It's the same thing. I have looking ahead, but these days I must confess I have been going through old photographs and reviving memories to what all I have experienced. It must be something related to the magic number 60. Confesso que estou revivendo as memórias. Tá dando, Mori? Life is made of choices, sometimes not even one's own. My parents' choice to leave Czechoslovakia after the war, plunging into the unknown, opened a new reality for their future family. So Italy for Patricia and South Africa for me as birthplaces. Settling down in Brazil at the age of 8 added Portuguese to home-speaking English and Czech. Adapting to something new never was a problem. However, from this point onward, my choices started guiding my life. Agronomy at São Paulo University, 200 kilometers from home. Dating, falling in love, and marrying a colleague opened a whole new rural life for me. Suddenly, I entered a large traditional Brazilian family and absorbed and divided Zeito's dream of opening and building wetlands into developed farmland. The most important was beginning our own family in Campo Grande. So, beginning with a Brazilian Fila dog, Dasha, in '75, not too long afterwards we were blessed with our 3 sons. And with them came our 3 daughters-in-law, Isabel, Patricia, and Sarah. And our wonderful grandchildren, Pedro, Laura, Rafael, Bettina, and those to come, making us looking forward to the future, seeing them grow. As I said, this magic 60 makes us think. This whole story started exactly here in Czech Republic. So the choice of our coming here today is a kind of thank you, and to say I'm not only part of Africa and South America, but mainly of the old continent. I lent here quoting Einstein, life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Thank you all for coming and sharing this happy moment with us. Ich bedanke mich herzlich bei euch, da ihr alle hierher gekommen seid und gemeinsam die schönen Momente mit Freude erlebt habt. Vielen Dank dafür.